Tak vás opět vítám a zdravím. Byli jsme z nějakého důvodu opět přerušeni. Nechápu, proč se to samo od sebe vypíná. Nemám tušení, nevím, co tomu blbne. Takže dám tomuhle ještě jednu šanci a jinak pofrčím kompletně přes obísko. Protože tohle mě docela mrzí, ono to má docela hezkou kvalitu nahrávání přes tu grafiku. Ale jestli mě to takhle bude pořád zlobit, tak s tím teda seknu. Protože aby se mi to samo od sebe vypínalo, když nic nekliknu a podobně, to teda ne. Pochopil bych, kdybych neměl místo na disku, ale to určitě není pravděpodobný, jako neříkejte, že tý nahrávce nestačí 100 GB. Tolik jsem v životě nikdy nenahrával. Tak bude zase nějaký dvojdíl asi, uvidíme, jak to vydáme. Každopádně teda jdem se porvat s těma Polákama. No. Ty nám tady zase dělají z toho brikulky. Co tam je? Já tam pošlu... Takhle... 5 řadovek. Ale jo, 5 řadovek a jedno dílo. Koukejte se vzdát, vy parchanti. Odmítnu to. Nemá to nic, 5 kapitulace, ale my je budeme vystřílet. Máme bitvu, tady asi je zbytečný jak něco zdlouhavě rozmisťovat. Naopak, my se trošku jako my nachytáme, natáhneme se k sobě. Když ono to trošku vypadá, že oni se s námi budou chtít utkat takhle na kraji toho města. Což by nám vyhovovalo. Máme ty kanony, uděláme pořádnou linii. Já se to možná tady takhle rovnou začnu připravovat. No, vypadá, že jdou opravdu odhodlaně. Tak předu, chlapi. Jo, staví se přímo proti nám, což je ideální. Tak zaměříme to nepřítele. Tří liberky, no. Měli by mě jít do střel. Šlo je tam ten barák, no, mezi náma. Nevadí, zaměříme teda zatím dělostřelectvo. Necháme to, jak jsem to rozmístil. Ale zrada s tím nahráváním. To mi předtím nikdy nedělalo. To jsem mohl natáčet klidně 3 hodiny a jelo to. No tak budete mít aspoň automaticky kratší epizody, ale je to blbý, že je to takový utnutý bez rozloučení. No. Což mě mrzí. Ale co s tím teď nadělám? Zhola nic. Zkuste je trefit, ty jezdce. Tady na sebe budeme akorát koukat, takhle. Já se tam zkusím připlížit trochu. Tady necháme tu jednu jednotku v lese před těma dělama. A s tady těma oddílama je zkusíme trošku jít kolem nich.
Vypadá to, že se chce celkově furt vyhnout naší dělostřelecký palbě. Ale myslím si, že mu moc prostoru nedáváme. Víc teď je v dosahu celkem. Ale tak vypadají pěkně chlapáci. Něco sem přiletí asi občas, když to schytávají teda. Tak vypadá ty budovy. Což mě netěší. A chlapáci jdou proti nám. Z toho asi máme radost. Bych si nestěžoval. A to je přece jenom po nás, no. Tak doufám, že dostane. Já ho zkusím takhle trochu pušnout. Tam už se pereme. Jen vystavuj ty hulány, to je správně, to je dobře, to potřebujeme. Pořádně to do nich naperte. Já si vypušuju ty měšťany. Přiblížíme se, dáme výstřel do nich a... To už na Kartáč není? To je kousek. Těsně se drží, aby nedostal Kartáčem. Tak pojďte chlapi. Ale poměrně dobrý, ty dostali hezky. No nic, ty za chvilku prchnou. Já tu musím připravit linie na přicházející kamarády. Co ten Kartáč bude? Ještě furt ne, škoda. Nevadí, tak si pomůžeme klasicky pěchotou. Já se si má asi přestřelovat, nebudeme do toho lesa, prostě tam nalítnem. Ale jo, to vyjde, to vyjde to. Pěkně to rozmistujeme. Ještě ani by měli dostat, tady už se za chvilku snad zloměj. Palte dělostřelectva, palte. Výborně. Paráda. Brána ty dělá. Teď by to mělo být úplně v pohodě. Krásně obklíčeno. Nazdárek párek, ale a... Ježiš, tady ládou za barákem podle. Jako by se inspirovali jednou mojí akcičkou. Ale ani náhodou, ukažte jim to. No je to. Bylo by hotovo, téměř. Já se tady ještě rozmístím, protože tu máme jakou... Přišlou radovku, ještě. Kteří budou mít asi první výstřel, je to tak. A jo, tak.
Pár nás trefili, ale není to tak zlý. Co, budeme střílet? Nebudeme, budeme nabíjet. A to vypadá, že oni mají lepší bajonety než my. Tady dokonce jeden chlap se ho zapomněl bajonet. Tak to je nekňuba. To tady taky někteří nemají bajonety. Zajímavý. Jakoby se ho někteří zlomili. Přece jenom se mu ty řadovky vrací, no. To není příjemné. A tak to lze od řadovky očekávat. Co vystřelíme? Měli bychom. Jo, střílíme. Vypadá to, jako by byly mimo range, ale naštěstí nejsou. A je to. To by mělo být hotovo. I když, tyjo, mám ještě v zádech nepřítele. Jízdní dělostřelectvo nám vpadlo do zad se šavlemi. Šikovný kluci. No, tak tímhletím už by mu... Pandůři tu ještě jsou. Pandůři. Tak to jdeme naproti, no, klukům. Schovaný ještě byli pandůři teda. Dobrá. Když tady z toho lesa jedna panou by bylo dobrý. Já si asi ale počkám tady, než přijde ta zbylá pěchota. Oni se nám stejně za chvilku přiblíží. Je to tak. Normálně napušujeme tady přes les. Nebudeme se toho bát. Šup. No, vypadá to, že se dokonce dostaneme i na dostřel pro nás. Je to tak. Zkuste vzít na bajonety, zatímco budou ostatní na skrýt palbou. No, je vymalováno. Aspoň to tak vypadá, no. A je tomu tak, je tomu tak. Tak tady prostě jednotky necháme, no. Úplně mi to nevodní, ale není zbytí. On celá zvedá hodně, no, ty prachy. Ale dali bychom za to úplně všechno. Což se mi nechce. My máme vlastně tu nejlepší kasárna. Vojenská akademie. Tady teda. My už to vlastně pomalu stavíme, koukám. Důstojnická škola, no. Jak je to? Aha. Vojenská akademie teda. Tak uděláme ještě tady. Potřebujeme nějaké jednotky, opět. Nepodceňovat, nepodceňovat to hlavně. 3 liberka. Že bych vám ukázal to sprinterské dělostřelectvo? Asi jo. Myslím si, že se to zaslouží. Tyjo, 4000 za opravu. Nižší soud, to, kdo tam sídlí, tyjo. Chápu, že to je nižší soud, ale... Tam sídlí trošku jiná šlechta. No, počkáme si na posily a pak napadneme teda Gruzii. Zatím musíme vyřešit nějak Poláky, což nebude úplně snadný. Ale
My jsme ty armády mohli spojit tady u řeky. Je to tak. A tím máme vojsko, kterým jsme schopni napadnout Varšavu. Tak ještě jednu jednotku, určitě ten kanon. Zbytek budou teda zálohy. To by nám mělo stačit. Určitě. To je dobrý. To je poměrně dobré pro nás. Takhle to necháme. A myslím si, že jsme docela ready. Chlapci se stále teda bránějí. Holandští. Škoda, že ta Marata nás zradila. To je docela líto. S těma se myslím, že bychom mohli být docela kámoši, ale... Prostě diplomacie v starých totalovorech. Existuje jenom jediná jistota. A to jsou vaši vojáci. Vaši vojáci a smrt. Tak nevím, jestli jste mám vojáky nějaký nechat tady, no, abych pak nelitoval, ale teď potřebujeme každého muže. Boje schopného muže. Bych asi zmínil víc. Přitáhneme co nejvíc posil tedy, když tak to pak sloučíme dohromady, když jsme schopni takhle verbovat. No a dáme si kliknu další tah. Přemýšlím si, jestli mám tu kampaň vůbec vyhrát, já jsem vždycky bez toho nervní, z těch věcí. Určitě zvát nebudeme zase, že jo, protože známe to. Oni si taky nepřizvali spojence, ale máme teda problém i s Rakouskem. Jak jsme už opravdu velmoc, velký gigant, tak se ty mocnosti nějak proti nám spojujou, no. A to jsem tak dobromyslně chtěl jít potom na Turka. Ale nestane se tomu tak teda, no, bohužel pro ně. Já to tady asi pošlu různě po městech. Ať to tady všechno proslídíme, ať víme o všem, co se tady hne. Dělníci se bouří, ajejejej. Opravíme to, kolik tam, minus jedna, minus dvě. Tak tam ho pošleme ty vojáky. Ty by to měli stabilizovat, o tak je tam ten islám. Fujky, fujky. Jaký vlastnosti. Tří liberka. Teplotní stupnice, co to bylo? Celzia. Jasné. Takže Fahrenheit je starší, hádám. Jsme poměrně. Jsme na tom poměrně dobře, si myslím, to půjde. Čekáme si tady v klidu, přecvičíme to, nabereme počty, oblehneme je a uvidíme. A nebudu tolik tlačit na pilu, takzvaně. Myslím si, že asi nepotřebujeme víc dělostřelectva tam. No a pak bych se rád podíval do toho Krymu, no, jestli tu toho nemá víc. Když už tudy takhle mířím pěkně. Možná se zastavíme tady v Kyjevu, než tam vyrazíme. Tohle to zatím oblehnem. Jako pět tahů nás asi nic snad nebude. Je tam poměrně hodně vojska. Tak třeba si troufnou a vyrazí proti nám. S Rakušákama uvidíme. V Praze se to teda hemží vojskem.
Na to si musím dát pozor. Takže asi dobře, že úplně tak nespěcháme. Tady máme dobrou armádu, to myslím si, že zvládneme rozstřílet oponenty jako nic, by tam teda má víc řadovky. Ale co jsme zatím zjistili, tak naše řadovka je opravdu šikovná a užitečná. Takže já to asi nechám na jedné armádě a pošleme tady do západního Pruska ještě nějakou podporu, aby z Prahy nevyrazili a nepřekvapili nás. To máme teda situaci tady takhle kolem. Tu my jsme si ještě poslali tu jednu pěchotu, co nám právě chybí. Ona se to zatím přecvičí a pak budeme ready. Pak už se připravíme a půjdeme zase dál. Celkově nás nějak chtějí furt zastavovat oponenti, ale co se dá dělat? Neřádi. Neřádi, neřádi, neřádi. Postavení budovy. Nový městečko, hezký. Tak zase dáme do penízků. Ty mi rádi. Potřebujeme je? Ne, že ne. Katolíci, tak ty nechceme. To si nechte, katolíky. Protože my jsme protestanti, jo. Pamatuju se to dobře. To by bylo pak docela trapný, kdybych nakonec zjistil, že jsem katolíka. Odešel jsem od toho. Vojenská akademie. Peněz máme zatím dost, jako myslím si, že nám to celkem stačí, 6 liberky určitě rádi. To hodila by se nám nějaká jízda. Tak tam šoupneme jednu. A jdeme dál teda, co tady? Dílničky. Je to docela drahý, no, ty technologické budovy. Ale možná tady skloubím dohromady. Ať zbytečně asi neutrácím tolik. Počkáme si. Infiltrovat. Necháme to zatím bejt. Nemá moc velkou šanci. Ale zkusme. Škoda. Škoda. Kdyby uspěl, kdyby měl třeba slušný level pak. Už by něco zase lépe zvládl. Ale i ten neúspěch k tomu patří, k tomu životu. I ten neúspěch. Já se teda zatím podívám, kde bychom si co ještě mohli postavit, ale možná ty cesty, no. Když to vlastně klasická cesta stojí 1500, no, to jsem stejně v pytli. Spíš tady ty malé budovy, jestli ještě nějaký nemůžeme. Ale nevypadá to, no. Nejsou prachy nebo výzkum. To je takový jako nemilý, ale prostě co naděláme? Co naděláme? Vůbec nic. To my můžeme pandury. Pustý. Juhu. Hehe. Než nevím, no. Jako lehká pěchota asi by byla fajn, co na odstřelování. Nepřátelský pěchot, ale asi dělat zatím nebudu.
Vystačím si s řadovkou. Prozatím. Co by nám chybělo tady v té armádě? Jedno dílo máme, nějaká jízda, no. Celkově furt máme málo jízdy. Tak aspoň ten jeden jízdecký pluk, ať tam u chlapců je. Ať jsme ready. Na všechno zlé i dobré. A tak z Prahy opravdu vyrážej, ale to by mohlo dát Prusům celkem šanci něco zabrat. Ono celkově přijde, že ta Evropa strašně stagnuje. Nikdo nic nezabírá, nikdo nic nevyhrává. Války stojí na místě. Největší úspěch fakt v tom světě mi přijde, že má ta Marata, pak Turkové a posléze teda hráč, no. Když možná kecám, můžeme se podívat do Ameriky. Anglie. Ta vyhrává, koukám na plný čáře. Anglie bude hodně těžký protivník teda. Anglie, Marata a Turecko bych to viděl. To budou největší zvířata v této kampani. Bych teď možná víc šel ty ekonomiky, tyjo. Celkově koukám, že máme na to. Mohli bychom v tom vnitrozemí víc stavět. Budovat královský palác. Dělat prostě ty dobrý budovy na represi, zvednout naší prestiž. Nechtěj Němci a nechtěj. Nikam se jim nechce. Líní jsou líní. Ty kráso. Těchtuje. Kozácký pěchoty, lučišníci na koních. Ty nešetřili. No, tak na tohle to budeme potřebovat teda větší armádu. O tom žádná. Na Krym jedině s pořádnou armádou. Jdeme teda napadnout tu Gruzi. Vůbec se toho nebudeme bát. Turci. Ty kráso, máte velký houfnice. Nebo se mi to zdá jenom podle... No, máte velký houfnice proti nám. To je neřád. Hihi. Co tady má? Šestá třída. Moždířová catch briga. Námořnictvo taky žádný velký. Tohle bude problém. Tam toho málo není. Tři tahy, než se nám Poláci postaví, protože pochybuju, že ty se zdávat budou. Co tu teda máme? Máme tu jednu jízdu. Tu si tam pošleme a docela to jde. Myslím si, že jsme na dobré cestě, co se teda aspoň týče rozvoje. Spíš přemýšlím nad tím cílem, no, jestli my to dáváme do těch 1999, no, jako myslím si, že budu muset teď trošičku nabrat to eko, třeba do toho roku 50 ještě jako trochu pozvolně dělat ekonomiku, no a pak asi rozjet blitzkrieg vyloženě. Jako jsme za půlkou, ale největší jako bonusy budeme mít za Evropu, no. Tam jsou ty blízká po... místa. Tam jsou ty města blízko sebe. Takže tam se ty oblasti zabírají snáš, no. Takže když bychom teď vyrazili do Indie a tak. Takže asi teď bude potřeba ovládnout Evropu a posléze se vrhnout právě
na ty naše kolonie. Když říkám naše, ale naše zatím teda nejsou, ale budou. Penízky nám docela rostou. Asi bych mohl taky ještě rozjet nějakou další námořní trasu. Dělat ještě víc lodí. Ale na to budeme teda potřebovat víc penízků, no. Ale to asi necháme, až vyřídíme Polsko a Rakousko. Předpokládám navíc, že jakmile se zbavíme Polska, tak ty Turkové už nebudou tak... Ježiš, máte ty borce, to je ústý. Ale abych to řekl, že Turci už nebudou asi tak schovývavý vůči nám. Už jenom tím, že nám hned následující tah po podepsání spojenectví ho nám zrušili. Tak to bude nebezpečný. A tyhle ty borci, to je v podstatě granátomet té doby. Takže ty jsou nebezpečný, ale je to fakt jako nahustěný řad. Když se podíváte, oni mají vlastně stejný dostřel jako řadovka. Takže buď přes nějaký převis, a nebo když nepřátelé udělají karé, tak je dobrý tam vyslat. Oni jim tam pošlou granáty a pápá pěchoto. Dělá to docela ztráty. No nic, no jako my toho prostě nikdy teď moc zatím toho neuděláme. Musíme připravit vojsko a jakmile padne Varšava, tak se nám ta Evropa celkem otevře. Ale musíme být trpěliví, postupně regulovat armády nepřátel a dobíjet, co se dá. Myslím si, že to máme ještě na poměrně dost epizod. Tak výborně. Bitva o Varšavu. Je to tady. No, je to takový pade na pade, i když přijde mi tam ty červený o milimetr víc. Ale měli bychom to zvládnout. Děla máme dost. On má trochu méně mužů. Jízdu bez tak zase ztratí, ale já věřím našemu vojsku. Tohle to zvládneme úplně v pohodě. Děláme tuhletu bitvu. Já pak asi ukončím díl a půjdu zjistit, proč se to nahrávání vypíná. To by mě zajímalo. Jestli tam není nějaký bug nebo nějaká ještě jiná klávesová zkratka třeba, že bych si to omyle mačkal, nevědomky. Ale doufám, že ne. Ale se docela jako... Jsem tam pěkný plácek, no. No už se na ně takhle připravíme. Jo, ono to jenom vypadá, že je to takový vyšší. Ale to spíš takový hrbolek, no. Je to jenom takový hrbůlek, malej. To je škoda, no. Mohlo nás to hezky pokrejt trochu. To udělám asi po třech. Tři a dělo. To dílo bude taky dobrý. Vida. To půjde. Takže kapitána máme tady. Pak si vezmeme tady takhle kavalérii, tady kavalérii. No, my jsme ready na ně. Poláci jdou teda zprava. Ale ještě uvidíme. Bývají tendenci si to sem tam rozmyslet. My se na ně počkáme.
Jen ať se snaží oni, občas taky. Tam jsou taky nějaké jednotky, no jsou tady roztálí po celé mapě. Ta pevnost jim spíš překáží, než by byla k užitku. No pojď, obětuj tu kavalérii, pojď. Je to tam. Další kavaléry jde obětovat. Dobrá práce. Jen do toho. Jo, když jako bude ztrácet tu jízdu v náš prospěch, ale to je v pořádku. Myslím si, že jsme s tím úplně spokojení. Střílejte do těch řadovek. A mi to tam posílejte. Chlapci. Zatím střílej na tuto pozici. To se taky docela dá. Jo, jestli budou chodit takhle postupně, tak je úplně rozstřílíme. Možná dám tu kavalérii trochu dozadu, aby neschytávala zbytečně kulky od nich. Tak zaměř tu jednotku. Co mi a Kartáč? Ale za chvilku bude na dostřel, paráda. Já tu jednotku takhle nahnu, drobet. A palte. Vypadá to poměrně dobře. Už palte tudy. No tak vypalte do té řadovky tamhle. To bude krásný zásah, si myslím. No jo, ale už to nima lítá. Dejte co proto. Zkusíme zaměřit to dělostřelectvo. To jsou jenom ještě i s mušketama, no. Ale jo, ať to prolítává. My jsme mohli použít trochu ty jízdy. Dovka, generál jim padl. Ale. Už nám běží na Kartáč taky. Vypadá to, že ano. Je to tak. Tak si proto pojďte. Střelíte. Škoda. Ojojojoj, ale jo, ale ruply. Bylo to těsný, ale ruply. Paráda. Palte. A tady bude taky brzo potřeba Kartáč. Palte. Jízdy opět na boky. Výborně. Je to to dělostřelectvo. Tady zrušíme karé. Palte. A palte. Teď se zase trochu nahneme. Co to je? Řadovka. To tu si počkáme na tu řadovku spíš. Tak to vypadá dobře. Linie nám drží.
Zda nepřítele drtí. Ojojoj. Ojojoj. Tak to uděláme takhle. A ještě neustupují, jo? Neřádi. Tam je nějaká řadovka. Mala by je ta naše jízda zcvaknout. Oni se ně vystřelej asi, co? Ajíčko to docela umí načasovat. Ale ne, vystihnou to, paráda. Výborně, stáhnem. Teď se do toho pustí ta těžká jízda, když jsou takhle nachmoustaný. Paráda. Je to tam. Je to tam, chlapci. Výborně. Jste mohli proběhnout. Já si tu pěchotu takhle nechám. Necháme to trošku na té jízdě. Ať si kluci tak něco užijou občas. Zavěříme, koho můžem. Ojojoj, ojojoj, tady nás je málo docela. Přestaňte pálit. Jdeme na toto jízdou teda. Řadovka, řadovka. Řadovka, měšťani. Olala. Tady jsou mi pěkný dvě karé. Tak to bude hezky lítat. Ojojoj, ojojoj. To je nepříjemný, no. To jdeme kupředu. Kartáč. Mají oponenti radost, že jo? No, hehe. No je to, nějak se jim to zlomilo chlapcům. Nemají dělat ramena, že? Neřádi. Jako ztráty byly, ale furt oproti jiným totalovorům si myslím, že ty bitvy dopadají poměrně hezky. Ajíčko se snaží do protiútoku jít nebo nějakým způsobem zatlačit a nejde mu to, no. Většinou si naběhne na připravený linie. Tak si dáme teda ještě jednu bitvu před koncem s Gruzí. Tam myslím si, že se stane úplně to též. Počet armád je podobný. Uvidíme, řekl slepý. A zakopl. Ale musím jako říct, že ten Empire se fakt hraje jakoby krásně. I po těch letech nemůžu říct, že by mě to nebavilo. Je to taková... takovej Total War na od... pardon, na odreagování.
Fuj. Jsem se málem udusil. Takže až poběží nahrávání a nikdo jste neuslyšíte, já budu mlčet, vojáci se nebudou hýbat, tak víte, že je to moje poslední video. A skolila mě ta největší nemoc, což je chlapská rýbička. Spojená s nějakou chřipkou, ale to je vedlejší, že jo. Hlavně je to chlapská rýbička. A to je ta nejvíc smrtelná nemoc, kterou může člověk znát. Ale je to hrůza, co vám budu povídat. Chybí mi ten kyslík. Ne, že ne. A vzhledem tomu, že tohle je houfnice, tak já si to dám takhle za linie. A budeme to používat jako podporu. Houfnici nevadí, že je to takhle trošku z kopečka. To je pro nás velká výhoda. A už tam dáme tu explozivní, asi můžeme. Tak jo. Je to docela hezky vychází, si myslím. Že si děláme poměrně hezky ty linie. Terén taky docela jde. A ani ta Gruzie nevypadá špatně. Teď mi ty osídlení tady přijdou všechny úplně stejný. Tak si určitě nemohu stěžovat. Tak. Jízda. Fuha, a jde se na to. Necháme zase přijít, když vyběhli. Já se tady aspoň smrknu drobet. Takže hodně zdarů mým vojákům. Doufám, že tady bude nějaká dělostřelecká palba pěkná, ať si uděláme aspoň nějaký hezký záběry, že? Vypadá to, že asi zatím ne, no. Opět to nepřítel bere víc z pravé strany. Ale jak má ve zvyku, tak často rád chodí naproti vašemu generálovi. A tak uvidíme výstřel z houfnice. Vypadá to, že zatím jde teda hlavně jízda kupředu. Vem ho. A už to letí. Trefili jsme teda prd, ale... Snaha byla. Gruzijské teda jezdectvo zatím se snaží. Vůbec nevím, kam střílíte. Zkuste teda zaměřit aspoň to jezdectvo tady. Vy tu zkuste ta ufnice taky. Tam by to mohlo moc pěkně prolítat. Výborně. Čím víc děl tyhle mi přijde, tak jsme opravdu jako účinnější. Ohledně té palby. Tak pojďme. Myslím si, že jízdo Gruzíců zapláče stejně jako u Poláků. Vem ho. O, jenom to padá, jen to padá. Vypadalo to docela jako pěkný zásah, se nám poved. Tak, palte. Perte tam ten kartáč, chlapi. Kdyby se rovnou rozběhl na to dělostřelectvo,
tak by to možná někteří zvládli, no, ale tím stylem, jak to dělá, tak si nemyslím, ale vidím tu teda docela mezeru v naší obraně, tak já tam pošlu ty granátníky, vystřelím tím kartáčem, no jo, dáme jim krásný zásah, paráda, takže budeme zatím střílet do té pěchoty, můžeme i tady houfnicí. No vida. Hnedka se nám bojuje úplně lépe a jinak. Zaměříme všechny možné pěchoty, co tu jsou. Je to hodně očekání, no, ten Empire. Ne, že ne. Možná půjdu asi se zbavit těch jeho děl, když teda té jízdy je tu ještě dost, tak vyšleme asi jeden pěchotní regiment s jízdou. Nebudeme spěchat, není kam. Tak jo. Dělostřelectvo, zaměřte se sem. Ta ufnice by mohla taky. Zatímco... Ale jo. Tady to dělo semka. A je jo, tohle to dělo tudy. Tak doufám, že to stíneme se seřadit nějak. Já se tady ještě tak projedu. Pálíte? Výborně. My jsme se to měli zvládnout. Ojojoj. Tohle už je stopro na kartáč. Tady taky. No a jdeme začít takovou klasiku, no. Třeba oni takhle mě oddělují od mých linií. To je hodně nepříjemný. Tak nic, no, musíme to udělat trošku jináč. Dostřelectvo funguje náramně. Proč jste se vrátili? Jeďte dopryč. Ta jízda vás vůbec nemá zajímat. Tak, jdeme napadnout tu dělostřelectvo. Tady z té řadovky vyběhneme. Tak jdeme na ty díla. Tady to dopadlo perfektně. Tak to máme rádi. Musíme si nedostřelíme na ten kanón. Ojojojojoj. Naše jízda, jo. Dvě dělostřelectva, tak to je dobrý. To jsem se řekl, že tam je do toho zapojená nepřátelská jízda, ale nebylo tomu tak. Linie nám řídnou, Gruzici jsou docela jako ostrostřelci, ne, že ne? Mají docela talent na palbu.
No a co ty zbylí, jako ty tam budou kempit jako doma? Jestli jo, tak to jsou pěkně neřádi. Vypadá to, že jo? Vypadá to, že budou doma zalezlí. To je hnus. No tak... S takovýma věcma už zkušenosti máme, že? Ty bude, střílej to tím kartáčem. Jsou tam naši. S těmi tím už zkušenost taky máme. A nemalou. Takže já tady ty... Asi... menší oddíly nechám s těma dělama a vyšleme naše síly na hradby. Prostě to tu dobijem, no. Když už jsme tady. Vypadá to, že nakonec asi půjdou, tak vypadá trochu. Takže možná dáme jenom chvilku času. Já se tu stejně ale nějak připravím. Minimálně na nějakou protiofenzivu. Dáme jim teda chvilku, oni stejně jsou braní jako útočníci. Ale doufám teda, že tu nehodlají sedět na zadcích, no. Vypadá to, že se jakoby sekli jako ty Poláci v jednom tom tažení. Ale jo, jdou ven, už jdou ven. Už měli poradu. Už se rozmysleli, jak na nás, tak už můžou ven. Takže pohoda. No tak pojďte ven, kurník. Nedělejte drahunu. Pojďte. Ať vás můžeme dostat. Už jste tady bordelu natropili dost. Už lezou. Tak polezte. Tak vy střílejte na ně. Vy na ně. Tady ten kanon semka a... Tady ten kanón. Zatím na tuhle tu pozici. Asi to tu trošku obklíčíme. Tak to vypadá, že chodí víc pěchot, tak to zkusíme semka poslat. A pojďte. To si pro těch pár salv a ať to máme z krku. Můžeme se teď teda podívat, jak opravdu střílej. Ale střílej jenom jiná řada, občas někdo vystřelí přes rameno tomu druhému.
Asi jakmile padne ten před ním, tak on rovno vystřelí před tím, než se zařadí. Takže chápu, no. Chápu, jak to tady asi je. S tímhle. Ajajajajaj, hele. Koukejme ho na kluka. Chytrýho. Šup. Musíme je také prorazit. Karé. Ta jízda. To jim dá zabrat. Tady to trochu stáhnem. Se trošku jistý, kam střílíme s tím dělostřelectvem, ale snad to bude dobrý. Musíme tady napadnout. Uvidíme, jak to dopadne. Co ty naši granátníci? Jsou schovaný. By si mohli taky poprvé životně něco užít, si říkám. Pár nějakých výstřelů. Na ty bajonety, kluci. Je to tam. Už jim to ruplo. Tím by ty města měly být naše. Uf. No, tentokrát i ty ztráty byly vyšší, no. Výborně, máme další budovu na eko. Furt se držíme na těch 8000, to je docela dobrý. To se mi líbí. Řemeslníky další. Generál nám umřel. Oh no. Jednotka najata. Tak jo, jak to vyřídíme. Dobijeme Gruzii. Je to tam. Země zničená. Obsazeno. Hotovo. A máme takovej... Už. To nás stálo peněz, jo. Ale co se chtěl říct, že máme takovej můstek proti... Jež tady. Jsem nemohl není Varšavu normálně. Je to trapný, ale... Normálně jsem jí přehlíd. Tak. Na to nemáme, na to taky nemáme. Tak opravím nás mu kasárna, no. Polsko-Litevsko zničeno. Vida. Osmanská říše? What? To jak? To jako tady si přeběh kolem Vídně Turek a obsadil Prahu. OK. OK. Tak jo. To je dobrý, tyjo. Kebabové mají naše hlavní město. No to je síla.
Za Turky jsem snad nevěděl, že by někdo měl prahu. Nebo že by Turci měli prahu, tak. Ne za Turky. Když je pravda, že já tolik kampaní nahráno nemám. Každopádně, já už tady přestanu chraptět. Díky všem, co jste se zase koukali. Asi vám to vydám jako dvojdíl. Třeba zítra. Ať máte nějakou nálož toho Empireu. Zatím se mějte, ať se vám daří a dáme si zase někdy příště.